Jirko a Jardo, já se vás chci zeptat, já nevím, jestli to mě slyšet teda, když si vzpomenete na plavbu, která první věc vás napadne, co bylo to nejhezčí na těch Kanárských ostrovech a na té celé akci, na moři, na Atlantiku? Kapitán v bílém. A ještě? Jo. A co ještě? Já nevím. No. Jedli jsme dobře, ne? Všechno. Měli jsme verliby. Velryby, za mě to byl Měli nejlepší. jsme Delfíni, co se hráli na přídi. A Kulohlavce, ostrovy, který jsme navštívili. já bych spíše, jako, co se mi tam jako nelíbilo, to bych možná dala jednu věc. Třeba... Odjezd. Jo. Myslím, že to stačilo. Bylo to báječný. Děkujeme. Plácem to. Děkujeme, kapitáne. Já vám děkuji.